Zodpovězení těch otázek, to znamená bejlomorka. Pokud máte potvrzené výskyty, pokud nějakým způsobem ten porost je natolik intenzivně vedený, tak určitě bych to ještě udělal. To je jedna věc. To, co je tam registrovaný, je realita. To znamená, v daném případě bych upřednostnil to, co funguje déle. To je jenom přípravkům z našeho portfolia, nemůžu doporučit bohužel nic. Co se týká ošetření hlízenky, já osobně si myslím, že v tuto fázi už hlízenku nemá cenu řešit z jednoho prostého důvodu. Vy nejste schopni dostat tu postřikovou látku tam, kde by mohla proti té hlízence pracovat. To znamená, pokud se budu bavit tady o tom materiálu, vidíte, že ty řepky jsou naprosto bombasticky, to je paráda. Mluvíme o tom, že 100 litrů postřikové kapaliny je schopno prostříknout 10 cm výšky porostu. To znamená, při obvyklých 300 litrech, řekněme, tak jsme tady. Pokud můžu ukázat, mám tady, ne ten druhý, tady ten list. Já si myslím, že na 99%, byť tady nemám s sebou žádnou laboratoř, nic, se dá mluvit o tom, že je to tady, že to je hlízenka. Řekněme, že byla někde tady v té úrovni 50 cm od hora. Tady bude asi další. Takže hlízenkový rok je, bude. A to i vzdor tomu, že tady konkrétně na tom honu, když si můžete přečíst, tak byly použity už dva fungicidy. Jo? Šel tady azoxystrobin, myslím před měsícem, a jestli se nepletu, tak minulý týden tady šel půl litr Piktoru. Jo? Takže tolik k takovým těm základním. Jinak osobně už tady upozorňoval, že nevidíš na těch vrších žádný prázdný šešule, já si přece jenom dovolím něco tady vidět, ale myslím si, pokud tady nebyl masivní tlak blízkáčku, případně nějakých škůdců jiných, takže prostě už ten porost má nějaký potíže se uživit. Bude tady vyživářský nedostatek, případně byla slabší kořenová soustava, nebo možná to eventuální sucho, které tady panovalo, že prostě ta rostlina nebyla schopna se uživit. Takže to je jedno, to jsou ty horní prázdné šešule. Co se týká stonkových krytonosců, já jsem tady měl tady takový stonek, kde prosím vás ty dírky vidíte. Nějakým způsobem tady je škůdců dost. A další, co tu je jasně patrný, konkrétně na té rostlince, je tady toto zvlnění. Zatím se to přičítá ochlazení, jednoznačnému ochlazení. A potom, když se ještě vrátím, pokud se podíváte, pravděpodobně, nebavil jsem se tady s panem Doleželem, ale myslím si, že tady byla nějaká pásmo krup nebo něco takového, protože ty rostliny, ty to vidíš, ty seš blízko, tak jsou teda prostě poškozeny tady tímto patogenem. Kroupy byly, zrovna jsem byl v prosenici, když klepali kroupy, kolik je to? 14 dny, 3 týdny, že? Bych řekl i dřív podle toho, kde je to napadené, protože to napadení je řekněme někde v polovině té rostliny, jo? Tady to odlučení končí. Jo? Jinak si myslím, že ten porost je zdravý, říkám dva fungicidy mluví za vše. Já si myslím, že kdo děláte Piktor, víte proč ho děláte, je to vlastně první z těch fungicidů té SDHI skupiny, který tady přišel v roce 2008. Ale pořád minimálně z těch nezávislých zdrojů, jako je třeba Svaz pěstitelů, zpracovatelů, tak ta naše technologie se spolu ještě s jednou konkurenční firmou tluče o první místo. To mluví asi za vše a vlastně obě dvě ty účinné látky tady byly použity. Dá se říct, že ten agronom použil to nejlepší, co je dneska na trhu k dispozici.